Rijeka. Gol! Sve majstri Evropi! Augusta, odpođe se, novi gol! Teď by to chtělo vydržet, Jarmila a Stáňo. Přepište dějiny Česká. Vítám vás v pořadu, který vám, televizním divákům, vrací už zdánlivě ztracené záznamy velkých sportovních událostí. Dnes máme pro vás tenisovou lahůdku. Finále Wimbledonu z roku 1973, v kterém se utkali tehdy sovětský reprezentant Alexander Metrevely a nejlepší československý tenista té doby Jan Kodeš, kterého mám tu čest uvítat jako vzácného hosta Archivu Z. Dobrý den. Dobrý den. Vzpomínáme 45 let od vašeho velkého wimbledonského finále. Vlastně po Jaroslavu Drobném, který ale pod vlajkou Egypta vyhrál ve Wimbledonu, jste stále i dnes naším jediným tenisovým vítězem toho největšího turnaje všech dob. Tehdy ale ve velmi rozjitřené době se hrál Wimbledon. To je pravda. Protože v roce 68 vzniknul takzvaný open tenis a začali profesionálové hrát s amatérama dohromady. Což znamená, že vznikly turnaje, kde se hrálo za peníze, za jednotlivá kola, takzvaný prize money, a zůstaly některé amatérské turnaje. Začali jsme se utkávat dohromady na těch turnajích a samozřejmě řada hráčů, zejména těch profesionálů, potom začala prostě trošku žbrblat, že prostě ty prize money jsou příliš malý, příliš nízký, že ty podmínky na těch turnajích by se měly zlepšit a tak dále a tak dále. A tím pádem vznikla ATP, teda Asociace tenisových profesionálů, za kterýma stály zejména Jack Cramer, bývalý promotér těch profesionálů, a potom američtí tenisté Arthur Ashe, Stan Smith, prostě Cliff Drysdale a tak dále. A vyvrcholilo to ve Wimbledonu tím, že vlastně oni využili prostě situace, kdy Mezinárodní tenisová federace Nikolu Piliče jako vlastně potrestovali za to, že nechtěl hrát Davis-Cupové utkání za Jugoslávii. Ano, že nechtěl hrát Davis-Cupové utkání, a myslím si, že vlastně to vyvrcholení přišlo právě v tom Wimbledonu, protože oni se ho jako zastala ATP a chtěla, aby on mohl startovat. A Mezinárodní tenisová federace řekla ne, prostě ten trest platí prostě a ten Wimbledon hrát nemůže. No a ATP chtěla ukázat svou moc a zakázala start. Ona vlastně ATP, která vznikla rok předtím, vlastně nebyla moc známá. Ona se chtěla taky ukázat a prezentovat, jak vznikla, proč vznikla. Prostě udělal se veliký humbuk kolem toho. No a teďko prostě řada hráčů, kteří zaplatili poplatky a vstoupili prostě do té organizace, no tak prostě jako se rozhodli, že prostě hrát nebudou. No a takže prostě nehráli, no ale hráli ti, kteří vlastně nebyli členy ty asociace sportovních hráčů tenkrát, protože samozřejmě to jsme byli my hráči ze sovětských zemí, pak to byl Roger Taylor, pak to prostě byli ty mladí, byl to Connors, byl to Borg, prostě byli tam Austin Davidson, prostě byla tam řada hráčů, který s tím bojkotem i nesouhlasili. Já jsem byl jeden z těch, který tenkrát jako apeloval trošku na to, že prostě to je nesmysl, že by se to jako Wimbledonu dělat nemělo, že ten bojkot se mohl odehrát někde jinde, ale nemusel se to dělat přímo ve Wimbledonu. Přestože chybilo 81 hráčů a 13 ze 16 nasazených původně, tak ve Wimbledonu hrál třeba Ilie Nastase, který naopak vycítil velkou šanci Wimbledon vyhrát. Jmenoval jste Bjorna Borga, Jimmyho Connorse, Rogera Taylora, celou řadu vynikajících hráčů, takže ten Wimbledon pořád svou velkou kvalitu měl a hlavně pořád to byl Wimbledon. No tak takhle, v první řadě je potřeba si říct, že vždycky před tím Wimbledonem, ať už je to kterýkoliv rok, tak se hraje velký turnaj v Queen's Clubu, a ten turnaj v Queen's Clubu, většinou ten vítěz v historii se stalo, že kdo vyhrál Queen's Clubu, tak potom vyhrál i Wimbledon. A v tom Queen's Clubu ten rok vyhrál Jimmy Connors a byl vlastně považovaný za takového černého koně v tom Wimbledonu, takže vlastně Nastas, o mně se vůbec nemluvilo, mluvilo se pořád jenom Nastas, Connors, Connors, Nastas, pořád dokola. No a překvapivě ten Connors prohrál ve čtvrtfinále s Metrevelym. A já do dneška, protože jsem to utkání neviděl, tak prostě si lámu hlavu, jak to bylo možný, že vlastně ten Alex ho porazil. No Alex ho porazil a Nastas prohrál se Sandy Mayerem v 16. No a potom prohrál taky s Metrevelym a Metrevely se dostal do finále. A pro mě samozřejmě
to jako byl velmi těžký zápas v tom, že my jsme se s Medvedevem hrozně dobře znali. Já jsem s ním mockrát prohrál. Prohrál jsem v Davis Cupech, na Štvanici, v Doněcku, pětiseťáky, dokonce ve Wimbledonu po vítězství na Roland Garros. Když jsem vyhrál Roland Garros v roce 71, tak jsem ve Wimbledonu prohrál v pětisetech hned v prvním kole. Ale já jsem si před tím zápasem stále říkal, je to lepší, než kdyby si hrál finále s Connorsem nebo s Nastasem. I díky vám se dnes můžeme vrátit 45 let zpátky do Wimbledonu 1973 a zopakovat si wimbledonské finále Jana Kudeše s Alexandrem Medvedevem. Dochoval se původní barevný záznam 4:3, který jsme převedli na obvyklý formát 16:9. Dokonce od kritické fáze zápasu tiebreaku druhého setu s původním komentářem Luďka Brábníka, kterého na komentátorské pozici doplnil tehdejší nehrající kapitán Davis Cupového týmu Antonín Bolard. My ale začneme komentovat s Janem Kudešem úvodní set a také podstatnou část druhé sady. First set. Play. Výborný začátek, ESO, ale jako byste oba strnuli a čekali trošku na ten verdikt první. No, tak ono to bylo hodně, hodně těsný a tak prostě samozřejmě tenkrát jsme neměli jestřábí oko, že jo. Takže tenkrát prostě to tak bylo, že my jsme spíš kolikrát se taky stalo, že jsme úplně nevěřili těm lineovým rozhodčím. Každopádně tady k tomu můžu říct, že začátek zápasu, zejména když člověk začíná servírovat jako první, je strašně důležitý. No, a já jsem si byl vědom toho, že prostě když dobře začnu, takže vlastně, že vlastně to je to nejdůležitější, protože já jsem spolehal na to, že přeci jenom mám za sebou 3 Grand Slamový finále, kdežto ten Alex je poprvé v Grand Slamový finále a očekával jsem, že bude nervózní. Což se taky vlastně z začátku dělo. Alexandr Medvedev byl vlastně ve své kariéře v jediném finále Grand Slamového turnaje právě v tomhle utkání ve Wimbledonu. Byl 2x v semifinále v Paříži a na Australian Open. Vy jste se od začátku hodně tlačil na síť. No ne, tak já jsem hlavně, strategie moje byla ta, že jsem trošičku spolehal na to, že on bude trošku nesvůj v tom začátku, což taky byl. A já jsem se snažil hlavně nekazit, prostě nedělat chyby. To je nejdůležitější ze všeho, když je člověk nervózní, tak se má snažit nepomáhat tomu soupeři, protože toho samozřejmě psychicky zvedne, že jo. Já jsem zachytil historku, která říká, že jste spolu těsně před zápasem poobědvali v hráčském klubu, který byl tehdy ještě společný hráčský funkcionářský. Údajně jste vzájemně vtipkovali a trošku se strašili před tím zápasem. No, tak jsme spolu neobědvali, to jenom jsme šel kolem mě a tak jako prostě, no, tak jsme samozřejmě jsme se dobře znali a už z těch předcházejících let jsme odehráli spoustu zápasů a pro mě to byl zápas velice těžký, hlavně v tom, že byl důležitý, že jo, prostě já jsem s ním prohrál doposud ty důležitý zápasy, já jsem prohrál ty Davis Cupy, které byly většinou vypjatý a šly do pěti setů, jak v Praze, tak v Doněcku. Takže já jako jsem se necítil jako nějaký jasný favorit v tom zápase, zatímco ty ostatní země favorita dělali, že jo. Po první hře vede Jan Kudeš 1-0, podává Medvedevovi. Medvedev při servisu dělá vždycky takový zvláštní pohyb pravou rukou. To se jeden čas dělal to taky Tony Roach jeden čas, že si tak jako rozhejbává tu ruku, no to udělal jak živa. Ale je potřeba tady říct, že je na něm vidět, že je hodně nervózně, že si vědom toho důležitosti zápasu, protože vůbec nedává první servisy. No. Hezký provoz. No, tak trošku štěstí, ale byl jsem si vědom, když chytnu začátek, že to je hodně důležitý.
První servis mu nešel, a to já právě říkám, že v ten moment to byla prostě, jak se říká, voda na můj mlín, tady udělal dvojí chybu, takže to je to, co prostě je vždycky důležitý, že v Grand Slamovém finále, já jsem zažil ty tři předtím, že vlastně ten začátek jako, a tady je na něm vidět, že není ve svý kůži. First service. Protože z druhého servisu jsem měl možnost hrát riskantnější return, hodně nízký a prudkej, což prostě samozřejmě pro každého hráče, který je na síť, je hrozně nepříjemný. 15-40 a druhý servis. No. Tady zase vyrol mi na tělo, což je vždycky nepříjemný, protože na ty trávě tohle hodně platí, že hráči si servírují do těla. Bylo asi zatím nejlepší podání, krásně zarotované, daleko. Hlavně dobře umístěný, jsem neměl šanci. Tady mu pískli footfall na první servis. Chyba nohou. Zůstal vzadu. Jo. A tohle je právě ukazatel, když prostě hráč zůstane takhle vzadu po servisu v té době, takže vlastně má obavy jít na tu síť, protože se bojí mýho returnu, který byl prudký a nízký předtím. No, a tohle je velká chyba, kterou udělal na síti. No a v tenhle ten moment jsem si říkal, musím nahrabat co nejvíc gemů, než se chytne. Čím víc těch gemů nahrabu, než se chytne, tím líp. Což se mi samozřejmě povedlo. Hodně neobvyklá výměna teď. No, on tak ten byl hodně vysoký, já jsem vlastně na něj nedošáhl pořádně, neskazil jsem ho ten volej, ale nicméně jsem byl už mimo kurt. Letadlo, tam trošičku mávám na letadlo, který tam naletělo před centr kurt. First service. No, důležitý bylo dávat hodně prvních servisů, hlavně se snažit o to, aby ten servis nemusí být prudký, ale musí být umístěný, musí mít dobrou rotaci a musí být hluboký, protože to se špatně returnuje. Z druhého servisu samozřejmě ten hráč vždycky může být nepříjemněj, protože může zareturnovat. To samé i o volejích. Voleje byla moje doména a snažil jsem se ty voleje hrát hodně hluboký, protože z těch se špatně prohazuje, z hlubokých volejů. A hlavně ty voleje je důležitý nekazit, nepomáhat tomu soupeři, aby vlastně on se nějak, jako by se dalo, jako aby on se vlastně mohl, jak se říká, chytnout v tom zápase. A což samozřejmě jsem věděl, že se brzo stane a taky se to potom stane. Ale nepředbíhejme teď, no, ta situace jasně. Vypadá velmi dobře, no. 2-0, 40-15. No. Tak rozhodující samozřejmě držet servis a potvrdit podání. No. Pár prohozů Medvedev měl, ale hodně jich taky zkazil. Zajímavost, které jste si už možná všimli, hráčům nebylo dovoleno si sednout o přestávce. Žádné dlouhé vysedávání mezi jednotlivými hrami. Museli jste stát a mohli jste se jenom krátce občerstvit a otřít ručníkem. Ano. Podle pravidel hra musela takzvaně pokračovat plynule,
To znamená, že jsme se mohli utřít, napít a pokračovat. Ale nebyl daný čas, nebyl daný čas jako v dnešní době, kdy prostě je přesně stanovený čas. Tady vidíme... Ten muž z Pleší. Ano, to je vlastně kapitán Daviskovyho týmu Andrejev. Tedy sovětského Daviskova. Ano, sovětského Daviskova. A vedle něj hráčka Olga Morozova, první hráčka Sovětského svazu. Andrejev byl taky dlouholetý Daviskovy reprezentant. No a žádné velké radování v téhle loži. Metreveli prohrává. A nedaří se mu pořád první servis. Metreveli za stavu 0-3. Hledá nějaký záchytný bod ve svém životním finále. Je vidět, že většinou jste oba dobře předvídali ty prohozy, že jste byli tam... No, tak... Jste byli v defenzíve. Je potřeba si říct, že jsme sehráli před tímhletím finálem, jsme sehráli spolu asi, řekl bych, kolik 10 utkání. Takže jsme se znali. Trénovali jste spolu taky? Ne. Málo kdy jsme spolu trénovali, protože Rusové, teda Sověti, oni trénovali spíš jako tým vždycky. Oni hráli mezi sebou, ale já jsem na turnajích, co se týče hráčů, spíš trénoval často s Franulovičem, nebo Orantesem, nebo Nastasem. Prakticky ten, kdo byl momentálně po ruce, hráči si většinou vyhověli v těch trénincích. Tak tohle mohl být okamžik, který Metreveli mu pomůže. SM zakončil čtvrtý gem a má první bod ve finále. No tak se samozřejmě teďko zmátořil, že si podržel servis, nicméně pořád mám ten výhodu toho jednoho breaku a můj úkol je držet si servis. Nezadat příčinu, nekazit nahraný míče. Taktika zůstává pořád stejná. Dobrý první servis do kurtu a dobrý první volej. A tráva se jeví být hodně rychlá. Všimli jsme si, že Metreveli si po první hře sundal pullover, takže bylo zřejmě hodně dusno. No, dusno bylo. Bylo horko, bylo dusno, ale ona ta tráva zase nebyla až tak rychlá, protože už přece jenom byla dost vydupaná. Ale většinou jsme chodili na síť, protože jsme se báli toho špatného odskoku. Protože ono to tam je vidět na tom kříži, jako prostě už je to dost rozbitý, tak riskovat ten špatný odskok. Taky s těmi menšími hlavami raket bylo obtížnější správně trefit míč. Měli jste daleko menší plochu na raketě, kterou jste musel nutně trefit. To je pravda. A to bylo při tom odskoku velmi obtížné. To je pravda. Proto jsou výměny kratší, než které byly třeba v Paříži. 40-15. První bod Metreveliho v téhle hře 40-15, 3-1. Jsem musel hrát halvolej, ten to nestihnul. Dobrý return od něj z toho forehandu. Když to dostanete pod nohy, tak prostě musíte za každou cenu aspoň ten halvolej dostat do kurtu, aby ten hráč musel hrát. Protože pak je ještě šance. Je to klouzelo. Pak je ještě šance. No, tráva klouže vždycky, protože je šťavnatá. Moc důležitý gem, protože Metreveli se začal chytat, ale už je to 4-1. A 16 000 diváků na centrálním tenisovém dvorci, kde se v té době hrálo pouze jedenkrát za rok, a to při Wimbledonu, případně výjimečně při turnaji profesionálů, ale v roce 1973 byl kurt skutečně vyhrazen pouze Wimbledonu. Oni dokonce i Davis Cupový utkání hráli pouze na jedničce. Když se hrál ve Wimbledonu, tak Davis Cup hrál na jedničce, ale jednička byla pro, tuším, asi 7,5 tisíce diváků v té době. Tak to jim zřejmě stačilo na center kurtu. Na centru kurtu se to nehrál Davis Cup.
A získat vstupenku na finále nebylo vůbec jednoduché v té době. Na černém trhu se o pár let později prodávala vstupenka za 200 liber. No a tohle byl skvělý return. No, teď jsem trošku přirisknul. Už se a Alex začal divit, což samozřejmě to byla jeho doména, že se vždycky hodně divil, když mu to nešlo. To už jsem věděl, že jak se diví, takže že jako to není ono. No, to jsem zahrál do něj přímo. Chtěl jste zahrát? Ano, přímo do něj, protože to je nejlepší varianta, protože pokud ten hráč vystihne jednu stranu nebo druhou, tak riskujete, že prohrajete ten balon, proto je nejlepší hrát do něj. Out. Byl malej out. 0,40. A to už je na metr Billyho moc. Je vidět, že je nespokojený. Už vůbec neskrývá své emoce. On byl samozřejmě temperamentní hráč. A půjde do toho stavu 0,40 s druhým servisem. Tam zkusil. No a tady jsem zkusil lob, jenom vlastně, aby prostě nebyl zvyklý, že pořád returnuje jenom dole, tak jsem chtěl jenom udělat takovou změnu, aby trošičku věděl, že si musí hlídat i ten hořejšek. To jsem si samozřejmě mohl dovolit za stavu 0,40, ale teď, jak je vidět, takže zase pořád neservíruje tak, jak by měl servírovat. Prostě cítil jsem, že on pořád je v problémech. Koncervuje chyba. Game decodish. A je to 1-5 z pohledu Metra Billyho, který se nestačí divit, jak se mu zatím tenhle pro něj tak důležitý zápas v kariéře nedaří. A vy jste podával na vítězství v první sadě poměrně rychle 5-1 a všechno se vyvíjelo pro nás dobrým směrem. No já jsem prostě, tady jsem v tenhle ten moment jsem si pořád říkal, hraj stejně, nedělej žádný, nevymýšlej žádný velký věci, pořád to bylo o tom prvním servisu do kurtu, první servis a dobrý první volej a třeba i ten volej nemusel být konečný, ale musel být dobře umístěný, aby bomb byl nucený prohazovat a to prostě, když je hráč nucený prohazovat, tak pořád je to pro něj těžký. Tady zahrál dobrý return. Taky jsem samozřejmě věděl, že pokud mi vyhraje podání, takže ho to zvedne psychicky a pořád jsem se snažil prostě o to, aby moje podání nevyhrál. Protože jsem věděl, jak mi jednou podání vyhraje, takže strašně naroste a jeho hra se změní, zlepší. Tady jste byl asi poprvé v malých problémech v 15:30 při vlastním podání. Tady tohle to je třeba velká chyba. Tady je vidět, že prostě nehrál jak si podle svých představ. Protože z druhého servisu prostě zahodit takhle return, to prostě jako by si dovolit neměl, že jo. Takže to jsem cítil, jenom jsem si přál, aby tohle ten moment, ve kterým on je, aby prostě vytrval co nejdýl. On po jednom kvalitním úderu vždycky přidal dva zkažené, dvě nevyducené chyby. Takže je tu setball a je tu první set 6-1 pro Jana Kodeše. Výborný start do wimbledonského finále v roce 1973. My vidíme, jak jste oba dva postupovali do toho finálového utkání a v tom pořádku, který má pod sebou Alexander Metra Billy, jsou ty výsledky celkem přehledné. Tam byl problém ve druhém kole s Bobem Giltinenem, Australanem, s kterým Metra Billy otáčel ze stavu 1-2. V pětisetové bitvě, ale potom čtvrtfinále s Jimmy Connorsem 3-1 a semifinále se Sandy Mayerem rovněž 3-1, tam byl Metra Billy, řekněme, úspornější v tom čase a postupoval celkem rychleji.
No, on vlastně během svého postupu měl samý travaře. On měl Angličana Matthewse, který uměl hrát na trávě. Pak měl dva Australany, Giltinana i Coopera, který taky uměli hrát na trávě. Pak měl Angličana Fevera. Jo, takže on měl vlastně, jak se říká, v uvozovkách travaře. On nehrál s žádným hráčem, s nějakým antukářem. Jo. Ať to byli, antukáři většinou byli Španělé, Italové, prostě a tak dále. Takže jeho postup byl do určitý míry pro mě překvapením, zejména, že porazil Connorse ve čtvrtfinále. A potom Sandyho Mayera, který předtím vyřadil Nastaseho, hlavního turnajového favorita, za 90 minut, poměrně rychle, 3-1 na sety. Začíná druhý set, podávat bude Alexander Metrevely. Po 7 hrách by měly být i nové míče. Začíná druhá sada finále. Těsný out. Ale dobrý return. A zase si Metrevely ohlídal pro hospodel čáry a vede 30-0. Tady jsem si byl vědom toho, že začne od druhého setu od začátku, že jeho hra se trošičku bude zlepšovat. Dá se říct, že trošku přitvrdil ten první servis, byly to dva prudký servisy v těch prvních míčích, tak už jsem si byl vědom, že už prostě teď začne ten boj na život a na smrt. Teď dal double fall, zaplať pámu za to, ale nicméně už prostě jsem věděl, že tady ve druhý setu ten Metrevely bude jiný než v tom prvním setu. Znovu soustředěný, znovu lépe akceptující vlastní chyby a tentokrát dobře servírující, protože tohle byl výsledek kvalitního prvního podání. No, jako tak to samozřejmě odhodlání. Novej set, nová hra. A Metrevely vede 1-0 na začátku druhé sady. Já jsem byl právě překvapený, že on porazil toho Connorse, který vyhrál turnaj v Queensu, který byl velice dobře obsazený, vyhrál celý turnaj. A tak všichni prostě mluvili o tom, že samozřejmě Nastas jednička nasazená, nebo Connors, že jsou to ty dva, jeden z nich, že to vyhraje. A překvapilo mě, že ten Alex porazil toho Connorse. Já jsem bohužel ten zápas neviděl. Co jste pili během finále? No, já jsem pil většinou takovou tu ve Wimbledonu, to byla taková jako taková šťáva, která se míchala s vodou. To nebyla limonáda, ale to byl ten anglický drink, já přesně nevím, jak se jmenoval. Byla tam samozřejmě později, myslím, že tam byla i Coca-Cola, ale teďko tady prostě si nějak nepamatuju. Každopádně si pamatuju, jsme hráli s bílejma míčema. A ty míče se vždycky obměňovaly po 7 hrách. A pak po 9. A potom do prodeje. Pak po 9. 7-9. 7-9 a 9. Ale bylo možné zakoupit míče z finálového zápasu. Tak tady jste zkusil všechno možné, abyste zastal ten provoz. Hlavně to byl dobrý volej. Hlavně to byl velmi dobrý volej a já jsem nečekal, že prostě on se tam takhle dostane k tomu. Zahraje takový dobrý forehand. Každopádně už to začalo být takový jako vážnější. A věděl jsem, že když nedám první servis, takže prostě i on se zlepší na tom returnu a začne mi dělat potíže. Metrevely pouštěl ten míček a teď se diví. Jemu se zdá, že to byl out, ale podle čárového rozhodčího to byl dobrý míč a teprve vrchní opravil. Out. Asi to bylo. Byl to out, já myslím. Všichni rozhodčí musí být členy All England Clubu a někteří čekají léta na to, až dostanou šanci rozhodovat v takovémhle utkání. 30-30 při vašem podání zatím nejvyrovnanější tenis.
No, je to daný tím, já hraju pořád stejně, akorát, že on se zlepšil. Tohle byl moc důležitý míč na 40-30. Ale můj volej byl opatrný, příliš opatrný. Ten pod nohy. První schoda při podání Jana Kodeše ve finále Wimbledonu 1973. A výborný provoz Alexandra Metreveliho. No tak... To jsem nečekal, že mě z tohohle prohodí, ale už jsem věděl, že, jako, že to nebude jednoduchý, protože on začínal vystrkovat rušky a ukazovat to, co umí. A má první breakball v zápase a na druhý servis. Metreveli si oběhl to podání, aby returnoval z forehandu. Rána opravdu rasantní a nakonec je z toho vítězný úder a Metreveli poprvé proráží podání na Kodeše a vede 2-0 ve druhé sadě. Jenomže tohle sráželo Metreveliho vlastně v obou těch sadách, vlastně i v té třetí, která bude následovat. Po výborných momentech přijde třeba dvojchyba. Vy jste byl vždycky velký bojovník, ale tohle se prostě doběhlo, to asi nedalo. Ne, tak je jasný, že člověk musí jít po každém balonu, protože zdánlivě se často stává, že i ty nahraný, hodně nahraný míče ve Wimbledonu hráči kazí. Takže prostě se vyplatí po každém balonu jít a snažit se ten balon dostat zpátky. Zdá se, že Metreveli dostal svou hru opět pod kontrolu, 30-15. Ale tohle byl zatím nejlepší provoz, 30-30. Se otáčí. A ještě jeden míč pro Metreveliho, 40-30. Tady je vidět, že zvýšil rasanci u toho servisu. Což samozřejmě má vliv na reten. No, ale tohle byl... Tohle zkazil. A tohle byl možná klíčový míč. No. Protože tady mohli jít do vedení 3-0. Tady vzpomínám na slova Jardy Drobnýho, jak vždycky říkal při servisu, hlavně to dej do kurtu, ať se stará ten druhej. No, a ono to pořád platí, až do dneška. Schoda a druhé podání. A dvojchyba. No. Metreveli si byl vědom, že potřebuje potvrdit ten svůj break. To je vždycky těžký pro hráče, který udělá break, potvrdit svý podání. To se právě stává, že tady dojde k určitýmu napětí, zaplať pánu, že to takhle dopadlo. Tohle podání mělo silnou rotaci, ale netrefilo se do vymezeného území. A tak je tu druhý servis. No. A Metreveli je teď hodně vzteklý, protože přišel o výbornou možnost vést 3-0, místo toho ztrácí podání a vy jste zpátky ve hře a ve druhé sadě.
1-2. Tady chci upozornit na to, že někdy i reten, který je nízký a je prostředkem dvorce, je strašně nepříjemný, protože jde hráči přímo na tělo a hráč většinou hráč, který se potřebuje vyhnout tomu míči a on neví, jestli má hrát forehand nebo backhand, co je se vyhnout, tak se tam dělají ty chyby. Takže vlastně na té trávě to není antuka tady, kde hráči zůstávají vzadu, takže vlastně jakýkoliv reten, který je nízký a prudký, je pro toho servírujícího strašně nepříjemný. Alexander Metrevely se viditelně potřebuje uklidnit. Emoce patřily k tomuhle gruzínskému tenistovi. A vy jste si tady dal trochu na čas. S tím nástupem. Nikdo nic neříká. Tady Metrevely dobře odhadl směr vašeho voleje, jenomže s tím provozem se netrefil. No, tak byla tam větší rasance, teď jsem si byl vědom, že musím zabrat, že musím přidat. First service. Oba 15. Metrevely chvílemi ukazoval své tenisové umění. Tak ale nebyl konzistentní. On byl technickým hráčem, on vlastně uměl všechno, jo, ale... 30-15. Tohle mu dělalo evidentně potíže, ten servis na tělo můj zprava. Taky jsem to pořád dělal, protože jsem věděl, že udržím ty nervozitě, když mu tam budu servírovat do těla. A tady jste si zasmečoval. No tak. Smeč byla vždycky moje doména. Smečoval jsem dobře a věřil jsem si při smeči. Aj, aj, aj. První dvojchyba v zápase. Ale stále příznivý stav 40-30. Při tom podání je taky zajímavé, že jste při prvním servisu držel vlastně dva míčky celou dobu. Potom jste držel ten míček ve hře. No, to vždycky, to tak je, no. Některý hráči to tak měli. A Metrevely vybojoval schodu. Yes. No z dnešního pohledu pár věcí ve vybavení chybí. Třeba kšiltové čepice, které by vás ochránily od slunka při podání. Nebo kapsy, které by udržely míček, který zrovna nepotřebujete ke hře. Tady Metrevely pomohl. Tady je důležitý nechat toho hráče, aby on musí hrát, jako musí hrát. Znamená, opravdu je to pořád o tom, že prostě nesmí člověk prostě dělat laciné chyby, protože ten hráč si potom je, no to je třeba ta laciná chyba. Teď o tom mluvím, já jsem si myslel, že škrtal, že to byl první servis, který škrtal o síť a on to nebyl, ale to byla laciná chyba, která okamžitě toho hráče zvedne a okamžitě se nachystá, prostě řekne a... Takže ty laciný chyby, jak jsem se vyvaroval a myslím si, že celý finále celkem bylo o tom. Advantage, Kurdish. Další výhoda a šance na srovnání stavu na 2-2. Byl hodně těžký volej, ono se to nezdálo, ale tam jste i
tu raketu tak musel podivně přeložit. No, ale čekal jsem to, šel jsem tam napřed, takže prostě to jako nebyl problém. Když člověk to vystihne a jde přesně tam, kam to očekává, tak je ten volej samozřejmě jednodušší. 2-2, Metreveli podává ve druhé sadě. Základem výborný lob. Metreveli prohrává 0-15. Páska. 30-15. Jo. No. Tady Metreveli čekal, ale ten míček se snesl k čáře a stav je 30-30. Zahlášený out a Metreveli nechce věřit, že by teď měl přijít o svůj servis. Pro ně je to velmi těžká situace. Vedl 2-0 v tomto setu a teď najednou mu hrozí stav 2-3 a úplný obrat ve druhé sadě. Ve Wimbledonu tehdy ještě tenisté hodně ctili pravidlo, že s rozhodčími se nediskutuje. Snad s výjimkou Iljeho Nastaseho, který diskutoval rád za každých okolností. 30-40. Hlavní rozhodčí v té době opravdu neopravoval verdikt čárových. Takže breakball. Ale Metreveli si pohlídal všechny prohozy. Já dobře zaservíroval. Servis byl hodně hluboký až do rohu. Hodně tvrdě se taky opřel do toho podání a má výhodu. Hodně těžká situace a dva skvělé údery z obou stran. Nejdřív ten volej, potom váš prohoz, výborný, a lob, který donutil Metreveliho dosprintovat zpátky na základní čáru. Schoda. Několikrát jste podklouzli. No, podklouzlo to, tak to na té trávě je běžný. To je běžný, na trávě se podklouzne, ale nicméně tady mi Metreveli šel napřed na ten můj backendový prohoz, protože mě znal, takže to odhad dobře. To je vždycky nepříjemný, spolu hrajou dva hráči, kteří se dobře znají, tak máte takový pocit, že máte zahrát něco extra, protože prostě ty hráči si to pamatují, některé ty situace. Metreveli nenechal míček dopadnout, dostal se z těžké situace a vede 3-2 ve druhé sadě. No, tak zůstal vzadu, protože ví, že ten můj return, který jde pod nohy, je strašně pro něj nepříjemný, tak se mu to tentokrát vyplatil.
Už nějakou dobu se díváme na váš postup turnajem a Jan Kodeš, připomínám, otáčel dva pětisetové zápasy, vždycky ze stavu 1-2 a ve čtvrtfinále s Vidžajem Armitražem jste byl, Jane, dva míče od vyřazení. To je pravda. Ale já bych ještě řekl ty předcházející zápasy, tak ty první dvě kola byly poměrně lehčí. Marzano to byl italský deblista, až třetí kolo, tam to bylo nepříjemné, protože to byl Joafričan Jul, který uměl dát na trávě a ten první set 9-8, tam to bylo teda na ostří nože a pak jsem měl ty dva Indy, ty byly oba velice nepříjemný, oba travaři, no a s Armitrážem jsem prohrával 5-4 a 15-30 při svým podání v pátý sadě. A zápas trval 2¾ hodiny a v semifinále s Rogerem Taylorem se ještě vrátíme. Teď podání Jana Kodeše za stavu 2-3 ve druhém setu. Trevely si zase oběhl return, aby to měl na forehand. Chtěl jste na to nějak reagovat, nebo zkrátka na druhý servis? No ne, tak já jsem samozřejmě hrál to, ten, tu svoji strategii, že má horší backhand a musím pořád mu jít do toho backhandu, jo? Takže občas jsem mu to dal do forehandu, jenom aby prostě tak pro změnu, ale pořád prostě platilo to, že musím servírovat na ten backhand. 15-30. Když si to stačilo oběhnout, no tak ho se nedalo nic dělat. Ale musel jsem neustále si držet tu svoji, tu svoji taktiku, která byla správná. Protože ten return z backendu většinou se snažil, teďka chopem byl pomalejší a já jsem se mohl dostat blízko k síti. Teď se ale od čáry zaprášilo a Matt Revely má dva breakboly, 15-40. Dvojchyba 2-4 a Matt Revely je teď v nejlepší pozici, v jaké v tomhle finále ve Wimbledonu byl. No, tak tady přišla malinká krize v tom, že jsem mu pomohl. Tímhletím double foulem jsem ho trošku postavil na nohy. Tak uvidíme, co se bude dít dál teď. Výborný return. Křížem kurtu a než se tam Matt Revely dostal, už nebyl v takové pozici, aby zahrál přesněji 0-15. Vždycky jsem věděl, když prohraju svý podání, že musím okamžitě svým returnem se snažit útočit a zvrátit to zpátky hned. A tohle jsou velmi důležité míče pro osud celého finále. Výborný return a Jan Kodeš má breakball, aby se vrátil zpátky do stavu 30-40.
A povedlo se. Servis je zpátky. Někteří experti samozřejmě tvrdí, že return servisu je zrovna tak důležitý jako podání, protože všechno samozřejmě se to točí kolem dobrých servisů a S a tak dále, ale pokud máte dobrý return, tak dokážete ty servismeny hodně trápit. A pokud, protože v podstatě můj servis je dostačující na trávě na to, abych si ho udržel, ale ten return prostě je důležitý, ten return prostě je takovej, že prostě kdykoliv se můžu poprat o ten servis toho soupeře. Ještě se vrátím k čtvrtfinále s Vijayem Armitrážem, v kterém jste si údajně poranil kotník a léčil jste ho diapolsem, což byla jakási lednička s lampou. Ne, to ne, diapols bylo něco jako, ne, to byl takovej... To byl něco, takový ultrazvuk to byl jako. No? Takový jako ultrazvuk, no to tenkrát docela byl problém, protože já jsem si byl vědom, když jsem měl 6-5 a gamble, když jsem měl vlastně na break, teda těch, prohlal jsem 7-5, ale bylo to na 6-5, teda když jsem měl gamble na 6-5, tak on zahrál takový balón a já, když jsem po něm vyběh, tak jsem si byl vědom, že asi si zvrknu kotník, ale volil jsem situaci, že jdu do toho, prohodil jsem ho, udělal jsem break a právě tam jsem si ten kotník zvrknul, který mi pěkně opuchnul. No a druhý den, prostě ještě ten samej den, se našel lékař, který prostě přivez do Wimbledonu ten diapols. Oni byli 4 v Evropě jenom. No a já jsem musel... Tyhle přístroje. Já jsem musel přes vedení Wimbledonu, který mi umožnilo vstup toho člověka, tenkrát přijel ještě ze svojí kolegyní a hned mi dávali ten diapols na ten kotník. To byl takový ultrazvuk, po kterým prostě mi jako spadnul ten otok. No, samozřejmě to byly masti a celý druhý den jsem moc netrénoval a tak, protože jsem měl den volno a připravoval jsem se na zápas s Taylorem. Ale nakonec vlastně to nebylo tak zlý s tím kotníkem. Samozřejmě jsem si musel potom už dávat hodně pozor a musel jsem ho mít zafixovaný, hodně zafixovaný, jsem s ním nemohl pořádně ani, jako basketbalisti prostě, no. Když ten servis je dlouhý a liftovaný a vysoko vyskočí, tak on se těžko obíhá ten potom u toho returnu, ten backhand, to bylo teďko tady vidět. Jo. Akorát šlo o to, abych dokázal ten servis tak dlouhý dát, abych mu dokázal dát tu rotaci. 40-0 a možnost dotáhnout Metra Veliho. Ano. Čtyři čtyři ve druhé sadě. Podávat bude Alexander Metrevely. Příliš dlouhý return. 15-0. Co to ti reklamoval, Metrevely? Něco se mu nezdálo. Tady začal Metrevely uplatňovat, že začal zůstávat vzadu. Tady je vidět, že zase ten kurt nebyl tak strašlivě rychlej, jak se pořád traduje, protože no, klidně tady v tom gemu zůstal 3x vzadu po servisu a aby se zbavil toho mýho returnu, který mu šel přesně pod nohy, tak prostě zůstal vzadu, nechal ten balon skočit a šel až po následujícím úderu šel na síť. A vyplatilo se mu to 2x. A ten 9. gem
druhé sady Metrevely uhrál, vede 5-4, jinak jste si jistě všimli, že tradice ve Wimbledonu se v roce 1973 dodržovali velmi přísně, takže žádný pohyb na tribunách samozřejmě během hry, ale to se dodržuje dodnes. Ovšem, bílé oblečení pánům byly zakázány, dlouhé nohavice, tepláky, to mě docela překvapilo. A žádné extravagance v oblékání nebyly povolené, takže ten modrý límeček, který máte tady na sobě, to bylo tak maximum asi. to bylo určitě maximum, no tak pravda je, že to bylo oblečení... A začali jste s potítky, ne, v té době? No, ale bylo to oblečení Fred Perry. Fred Perry byl anglická ikona, který vyhrál třikrát za sebou Wimbledon a dlouholetý britský hráč, tak když prostě to prádlo bylo vyrobené pod jménem Fred Perry, tak to ve Wimbledonu bylo povoleno. A hrál jste celý turnaj v jednom tričku, nebo jste je měnil? Ne, měnil jsem je, to jsem měnil, ale... Samozřejmě vždycky člověk radši hraje s tím typem toho oblečení, na který je zvyklý. A ten nástup na kurt jste protahoval schválně, aby Metrevely musel čekat, nebo to byla náhoda? To byla náhoda, to jsem si spíš potřeboval uvolnit trošku, protože přeci jenom člověk byl v napětí, byl jsem si vědom toho, že tenhle ten set je hrozně důležitý. 15 left. Speciálně před mým podáním jsem potřeboval se trošičku uvolnit, protože vždycky u toho podání, pokud jsem byl trošku křečovitej, tak prostě to se to odrazilo na mým nadhozu, který potom nebyl úplně správně a tím pádem jsem kazil třeba první podání. 4-5, 30-0. A Metrevely se pořád nemůže dostat do nějakého souvislejšího úseku, v kterém by byl schopen předvést špičkový tenis. Vyrovnanost, to je asi největší rozdíl mezi oběma finalisty. První dobrý míč pro Metrevelyho v téhle hře 40-15. Ale tím, jak jste se dokázal dvakrát dostat zpátky ze stavu 0-2 vyrovnat, ze stavu 2-4 opět dotáhnout, tak se mi zdá, že jste se tím uklidnil trochu pro tyhle ty další obtížné situace. No, tak samozřejmě tam je důležitý, že člověk, takhle hráč na sobě nesmí dát znát, že je v nějakých problémech. To znamená, snažil jsem se tvářit pořád stejně, nesnažil jsem se lomit rukama, nebo prostě tak to, co dělal on. Snažil jsem se pořád tvářit jako suverénně, i když vnitřně jsem zase tak suverénní nebyl, protože 0-2 i 2-4 nebylo nic příjemného, ale věděl jsem, že prostě musím dřít a pořád držet tu svoji taktiku. Tady jsme to rozjeli zezadu, no ale vždycky, když potom člověk nakonec na tu síť šel, protože se bál toho špatného odskoku, no a tady jsem vyhodil takový lehký volej. Jinak nejdelší výměna tohoto finále. A schoda. Těžké voleje a potom už Metrevely prohazuje a má další breakball ve druhém setu. Tady byla velká šance. Tady
promarnil velkou šanci Netrevely v tomhletom, protože ten můj servis byl sice na prostředku, šel mu trošku k tělu, ale nebyl prostě tak vydatný ten servis, aby to nemohl zahrát. Výborný volej. Advantage Kodish. A Metrevely opět kazí. Dvě chyby. 5-5. Game Kurdish, 5 games all. Tady vám Metrevely nenechal moc místa, kam hrát ten backend? Měl jsem hrát křížem. Tady jsem měl hrát křížem. Ve hře na trávě je důležitý se rozhodovat strašně rychle. Tady není moc času, jako na antukových dvorcích. Prostě tady musí člověk se rozhodovat okamžitě, rychle. Jakoby blesk z budoucnosti, skoro jako Boris Becker se teď Alexander Metrevely vrhnul po tom míčku, ale zahrál ten half volley mimo. Lob dopadl na čáru, nebo těsně před ní. A zahrát další lob. Při tom sprintu zpět nebylo vůbec jednoduché. Metrevely toho využil. A tohle nebylo úplně obvyklé. Při soupeřově podání po returnu okamžitě na síť. No, to jsem prostě udělal pro změnu, abych ho trošku vystrašil. Samozřejmě se to povedlo, protože ten můj volej po té lajně byl velice dobrý. To byl returnu škoda, ale Metrevely uhrál ten svůj servis do stavu 6-5. Musím se ještě zmínit o wimbledonském publiku. V tomhle kritickém roce 1973 byli fanoušci velmi zklamaní postupem ATP a tím bojkotem mnoha vynikajících hráčů a vás naopak přivítali jako toho, kdo nezradil. Kodeš nezradil Wimbledon tehdy, doslova byly některé titulky britských novin, samozřejmě i další hráči, kteří se zúčastnili tohoto turnaje. Ale tehdy chtěli diváci manifestovat doslova tu sounáležitost s turnajem a s velkým světovým tenisem.
No, to byla pravda, bylo absolutně vyprodáno všechny dny, vůbec zavírali brány, protože pouštěli na ty ostatní kurty, vždycky to je ten maximum a pak se zavře brána, že už nepouští ani lidi na ty ostatní kurty, protože na těch ostatních kurtech, ať se tam hráli junioři, nebo se tam hráli veteráni, veteránský turnaj a tak, takže to bylo úplně narvaný a mě ještě vlastně po tomhle tom zápase čekalo čtvrtfinále smíšený čtyřhry s Martinou Navrátilovou proti Billie Jean King a Owen Davidson. teď jsem si na to zrovna vzpomněl. Americká tenistka Billie Jean Kingová nastoupila hned po tomto mužském finále proti Chris Evertové a stala se wimbledonskou šampionkou už po páté, když svou krajenku vyřídila za necelou hodinu 6:07:05, ale vy jste si spolu potom nezatancovali ten obvyklý ploužák šampionů Wimbledonu večer. No, Billie Jean Kingová nepřišla, nebo se omluvila a tancoval jsem s dcerou chairmana Wimbledonu. Chairman Wimbledonu byl Herman David a je byl to jeden z lidí, který se zasloužil Open Tennis v roce 68. A zajímavé, že jste vlastně ještě večer potom hrál zápas s Martinou Navrátilovou, že to bylo až po tomhle finále. Ano, po tom ženským finále, potom jsme hráli s Martinou Navrátilovou, smíšenou čtyřhru ve čtvrtfinále, prohráli jsme proti Owen Davidson, Billie Jean Kingová, to byly budoucí vítězové ve smíšené čtyřhře. Zase Metrevely zkusil oběhnout na to druhé podání na forehand. Já jsem musel občas mu zase dělat do toho forehandu, protože když jsem mu střílel pořád do backhandu, on už to čekal, tak jsem prostě tu změnu musel udělat za každou cenu, občas mu dát na forehand, aby vlastně ten forehand trošku hlídal. To se prostě tak dělá, že ten servis se musí trošku jako měnit. A volil jste podle sebe nebo postavení Metreveliho? Ne, podle sebe, jak jsem si věřil, kam zaservírovat a taky podle skóre, taky podle toho, kolik to bylo v tom gemu. Ale ten, my jsme tomu jako tenisti říkali servírovací koktejl, jo? Pořád to měnit. Jednou do forehandu, jednou do backhandu, pak na tělo, pak zase do forehandu, pak dvakrát na tělo. Prostě dělat takovej, aby ten returnující si nebyl jistý, kam ten balon bude se hrát, protože tím se to pro něj stíží. Protože pokud ten returnující to vystihne, tak je vždycky v různý výhodě. Teď právě jeden z důležitých servisů za stavu 5-6. A zase Metrevely obíhal, jenomže tentokrát nebyl včas. A je to 40-30, to byl velmi důležitý míč. No, vždycky bylo záleželo spíš na tom mým servisu, jestli bude tak hluboký a liftovaný, teda aby falšovaný, aby to nemohl oběhnout, jo, právě, no. To bylo neuvěřitelné, co teď Metrevely doběhl. Vycítil šanci v tomhle gemu, vede 6-5 a dostal se na schodu. Tady jsem cítil, že jsem pod tlakem. Další důležitá výměna. Metrevely zkusil všechno možné. Proho slop. Zase ukázal hodně dobrý pohyb na kurtu. Ale výhodu má Jan Kodeš.
Teď tím oběhnutím otevřel Metrevili celý dvorec. No, 6-6. Šel do toho rizika, to samozřejmě někdy se povede, někdy ne, ale nicméně ten byl dobrý, já jsem ten volej mohl zkazit, jo. 6-6 a další dlouhý set. Oba tenisté jich na cestě do finále pár potkali. Metrevili podává tehdy ještě tiebreak, později až za stavu 8-8. Ale k tomu se ještě dostaneme. Tvrdé podání, Metrevili vede 15-0. To vypadalo na out a taky nakonec zhlášen, ale na druhé straně. Podání v pořádku, 30-0. Teď začal Metrevili servírovat, opravdu úspěšně. Tři první servisy a 40-0. First service. Asi nejlepší gem Alexandra Metreveliho ve wimbledonském finále. Gruzinský tenista a sovětský reprezentant vede 7-6 ve druhé sadě. A já se ještě jednou vrátím k tomu zápasu, který jste odehrál v semifinále s Rogerem Taylorem, který měl asi poslední šanci na to vyhrát Wimbledon před svým publikem za té snížené zahraniční konkurence. V tom zápase vedl 2-1 na sety, měl dokonce i, řekněme, příhodnou přestávku v závěru utkání, které trvalo 3,5 hodiny, ale nakonec jste ho udolal 7-5 v páté sadě. A byl to nejlepší zápas tohoto turnaje. No, to je otázka, jestli to byl nejlepší zápas, protože všichni se na tom shodli. Je to možný, protože Taylor předtím už hrál 500 s Borgem, ale to bylo 6-1 v pátém, takže tam to byl taky výborný zápas, ten 500ák. S Borgem, nicméně Taylor levák, no byla to, řekl bych, že byl fyzicky daleko náročnější než to finále s tím Metrevelim, protože prostě to bylo daleko vyrovnanější, ty sety byly prostě vyrovnanější, hodně dlouhý zápas a dá se říct, že jsem to vyhrál zásluhou opravdu toho mýho dobrýho returnu. Že ten return přeci jenom dominoval, protože Taylor byl sice dobrý servisman, ale nebyl tak dobrý returnista, takže já jsem si mohl udržet ten svůj, to svoje podání v průběhu těch setů. A Taylor podával liché gemy v tom pátém setu, takže jste musel dotahovat, bylo to nepříjemný. Ale psychicky vás to asi hodně zvedlo před finále. Takové vítězství. Samozřejmě mě to zvedlo, to určitě, protože no, každý zápas, který prostě tam člověk vyhraje, tak samozřejmě je to těžší. No. Ale já teďko jsem tak jenom, teď jsem si vzpomněl na jednu věc, že oba hráči hrajeme v teniskách Adidas, byly to takzvaný Smithsky, Stan Smith Autograph, ten už tenkrát v roce 71 začaly tyhle ty kožené boty, které prakticky přetrvaly do dnes, po 45 letech dneska, prostě všichni šílej na tyhle ty boty, takzvaný Smithsky, jo, dneska se dělají ve všech barvách prostě a vím, že prostě na všech turnajích dneska prostě, jestli pak máš tenisky Stan Smith a tak dále, jo. Takže je to neuvěřitelný, takže samozřejmě tu Standovi Smithovi hodně přeju, že až do dnešního dne jeho kontrakt přetrvává. No a to tenkrát prostě bylo, prostě Metrevili má taky, takže teďko vidím, že hrajeme v těch Smithskách. No. Aby se tenista Sovětského svazu dostal takhle daleko ve sportu, který byl v tom našem táboře častokrát ostrakizován jako buržoazní zábava. To nebylo úplně obvyklé, ale měl určitou volnost mezi sovětskými sportovci. No tak, jak jezdil po turnajích. Zajímavý bylo to, že sovětský tým jezdil pravidelně do Austrálie, kam já jsem vůbec nejezdil, vždycky přes zimu a Metrevili před tímhletím utkáním vlastně vyhrál v Austrálii celkem v těch třech letech předtím 9 turnajů, jo.
9-1, takže on na trávě vlastně hrál daleko víc než já, byl na trávě jako doma. No a potom, když začal profesionální sirkit Lamara Hunta, tak se najednou objevili tam prostě Metrevely Kakulia, prostě i na tomhletom sirkitu profesionálním, kde prostě se začalo hrát o ty price money, takže i prakticky tím rozhodnutím v roce 68 i prostě Sověti se přizpůsobili Mezinárodní tenisové federaci. Tady se vám nezdál výrok? Tak, a Metrevely vede 40-0. Tohle byl pro vás taky hodně typický postoj. Kolikrát jste se musel takhle vlastně přikrčit, abyste se soustředil? To už si nepamatuju, ale každopádně každý ten tenista má určitý způsob při tom returnu. Teď mi zbaštil tenhle ten krátký cross. 40-15 a je tu zase šance Metrevelyho trochu potrápit, jinak by se dostal do stavu 8-7 a pak už zbývá jediná šance tiebreak v případě vyrovnání. Ale k tomu ještě daleko. Teď Metrevely získává bod a vede 8-7. No, musím se přiznat, že jsem si přál, aby došlo k tomu tiebreaku už. Byl jsem radši, že ten tiebreak bude, protože jsem si byl vědom toho, že vlastně přeci jenom ty síly a ta atmosféra a ten tlak a tohle všecko na vás působí, tak jako jsem si říkal, když vyhrou ten tiebreak, tak prostě už jako to bude vypadat, že bych to mohl dosáhnout, ale na druhou stranu hráč většinou takhle během toho utkání nikdy nemyslí o tom, že už to vyhrál. Tam je prostě v tenise to je to tak, že vlastně vy si pořád jako v duchu říkáte, mohl bych to vyhrát, ale prostě nejste si jistý, protože v tom tenise to tak je, že dokud nepadne ten poslední balón, tak se pořád může cokoliv stát. Jo. Takže, ale každopádně jsem vnitřně si přál ten tiebreak a teďko vlastně jdu servírovat na to vyrovnání na 8-8 a jsem si vědom ty důležitosti tohohle toho gemu. Když jste spolu stáli za Empirem, vůbec jste spolu nemluvili? Ne. Ani chvilku, ani jednu? Ne. To hráči většinou nedělali, vůbec spolu nemluvili. Tohle byl velmi důležitý game pro mě. No, oni byli všecky důležitý, jo. Ale vlastně... Jako ale jsou gamy, které se dají napravit a pak ty druhé. No, vlastně tak. Ale v tenhle ten daný moment teďko prostě to bylo hrozně důležitý si potvrdit ten servis, abych se dostal do toho tiebreaku. No, jsem risknul první servis ven. Mám strach z toho oběhu. No, a teď půjdu stejně do toho backendu, myslím. Teď on zaváhal, že prostě nečekal, on si myslel, že se hnu a že budu krýt druhou stranu a zahrál na stejné místo. No tak to vlastně bylo moje štěstí. V tom finále se moc neprohlazovalo křížem, většinou to byly prohlazy podél čáry. No to většinou na té trávě tak bývá. Protože tím křížem se otvírá kurt. Metrevely je znovu nespokojen. Už se srovnal s atmosférou zápasu, už předvádí špičkový tenis. A teď je samozřejmě na Janu Kurešovi, aby tomu zesílenému tlaku dokázal čelit. 30-15.
First service. Teď metr byli prohodil. 30-30. Výborně. Petr Vene nedokázal prohodit. Na něj zkrátka to v finále psychicky působilo jako velká zátěž. No tak já jsem si už před tímhletím tiebreakem pořád jsem věřil, že to dobře dopadne, protože to je můj předpoklad, že vlastně on je v prvním svým grandslamovým finále, když to já ve čtvrtým, že přeci jenom prostě on nemůže být zcela spokojený s tím svým výkonem. Takže i před tímhletím tiebreakem jsem věřil, že ho porazím. Chylovalo se k tiebreaku druhé sady a vypadalo to, že tohle může být kritický okamžik zápasu. Tiebreak ale tehdy ještě nebyl tak úplně usazen v tenisovém světě a zvláště ve Wimbledonu. No tak Wimbledon byl velice konzervativní v tom, že vždycky, když se něco rozhodlo, tak vždycky prostě, než potvrdil to, co se rozhodlo, myslím, ať to byla asociace tenisových hráčů, nebo ať to byla Mezinárodní tenisová federace, vždycky musel Wimbledon trošičku být jako více konzervativní a proto rozhodl, že prostě tiebreak je moc brzo za stavu 6-6 a že bude za stavu 8-8. Proto tenhle ten tiebreak byl za stavu 8-8, ale já chci jenom připomenout, že to byl velice důležitý tiebreak, zejména pro tohleto finále, protože jsem si byl vědom, že prostě prakticky, když vyhraju tenhle ten tiebreak a budeme 2-0 na sety, takže budeme k tomu vítězství už potom velice blízko. Prostě takže ten tiebreak byl velmi důležitý a druhá věc je, že to byl i historicky první tiebreak ve finále Wimbledonu, protože žádný tiebreak se předtím v letech 71 72 nehrál, i když už prostě se hrál na turnajích, tak ve Wimbledonu nebyl a vlastně ten můj tiebreak vstoupil vlastně do historie. Vraťme se tedy zpátky do Wimbledonu do 1973, tentokrát už s původním komentářem Luďka Brávníka. Sektoru vyrovnáno a půjdou nervy. Já musím zopakovat tiebreak systém. Přichází z úvahu půjdou posledního setu od stavu 8-8. Hráč, který je na řadě s podáním, začíná, ale servíruje jenom jedenkrát, tedy Metrevely. Potom postupně podává každý dvakrát. První hráč, který dosáhne 7 bodů, vyhrává set 9-8, ale je-li stav 6-6 potom na body v tiebreaku, pak jeden z hráčů musí získat dvoubodový náskok, aby se získal. Po 6 bodech, po součtu 6 bodů se mění strany. Metrevely vede tedy 1-0, dvakrát teď bude podávat Kodeš. Obyčejně v tiebreaku vyhrává muž s lepším servisem. Přece jenom. Jedna jedna. Výborně. Dva jedna vede Kodeš a dvakrát teď bude hrát Metrevely podání. Příliš dlouhé. Dobrý míč. Jedna vede Kodeš. Tři jedna vede Kodeš a bude dvakrát. Ještě jednou bude podávat Metrevely. Kodeš trošku rysknul, bouknul do toho, no, do
setu 2 a bude mít dvakrát výhodu servisu. Mezi prvním a druhým ovšem dojde k výměně stran. Že už jednou tu hrál Kodeš tiebreak, to bylo s Taylorem. Tiebreak v prvém setu prohrál, ale vyhrál nakonec celý zápas. A já celou tu dobu tady závidím Antonínu Bolártovi, jeho optimismus, ale to už je snad z mentality člověka, já spíš obavy a on věčnou víru v konečný výsledek. Rozhodně to je lepší. 3-3 to dává Kodeš. Opakuji, jde o dosažení 7 bodů, pokud tam není rozdíl jediného míčku. 4-3 vede Kodeš. Podávat bude dvakrát Metrevely. Výborně. Pět, čtyři vede Kodeš, dvakrát bude podávat. Oba mají po pěti. Kodeš teď nějak málo vykrývá svou backhandovou stranu. Už dvakrát ho tam velmi snadno Metrevely prohodil. Šest pět vede Kodeš a prakticky je to setbal. Jediný míček by mu stačil k získání tohoto druhého setu. Hotovo! Tak vidí to, jak je to lepší být optimistou. Já se tady třesu celý první set a Antonín Bolárd se usmívá. Ale fakt, Kodeš je pan hráč. Bez ohledu na to, jak toto finále dopadne. Vede 2-0 na sety. První set vyhrál 6-1 a druhý 9-8. No, je to radostný okamžik. Jsou to chvíle utkání, kdy rozhoduje osobnost hráče. Kdy rozhoduje koncentrace hráče, soustředění. A viděli jste při posledním voleji Metreveliho, kdy Metreveli celkem dobře zaservíroval, ale nezvládl volej Kodeše, řekl bych, spíš trochu z nervozity, nežli z hráčského neumění. Vždyť kolik takových volejů Metreveli v životě už dal.
A to je, myslím, důležité právě v dnešním utkání ve finále Wimbledonu, kde je vyprodáno, kde je velké zatížení na hráče. A to jsou právě ty okamžiky, kdy já tedy tomu Honzovi věřím podle toho pohybu, jak na tom dvorci vypadá a jak si počíná. A nemám zatím obavy z tohoto utkání. Tak tedy na začátku třetího setu jsme. A tento set bude zahajovat servisem Kodeš. Takže Kodeš výborně podával, skvěle si vedl takticky, vede 1-0 ve třetím setu, když dva sety už má k dobru. Metrivelli, nové míče, 0-1 ve třetí sadě. Kodeš opravdu málo kdy používá lobu. Čtyřicet třicet.
vyrovnáno 1-1 ve třetí sadě. Podává Kodeš. Takticky hraje Kodeš opravdu vynikajícím způsobem. A má na to i úderově, co je to hlavní. 30-0. To nebývá často ve Wimbledonu pravidlem, že finále skončí na 30, že ne? Víš, já jsem optimista, ale sám si myslím, že se nedá hovořit teď ještě, že Honza vyhraje ve třech setech. Protože přeci jenom Metrovelli je velký hráč a ještě není konec. Metrovelli se propracovala do finále Wimbledonu téměř po desetiletém usilovném tréninku. A na trávě má rutinu a zkušenosti. První set Kodeš 6-1, druhý set Kodeš 9-8, ve třetím setu vede Kodeš 2-1, podávat bude Metrovelli. Je teď Kodeš v určité výhodě, protože má dva sety k dobru nahráno a navíc teď jakékoliv zakolísání Metrovelliho, pokud Kodeš bude držet svůj servis, by znamenalo pro Metrovelliho velmi nepříjemný break. Ovšem v tenisu se situace mění každým okamžikem. Zatím je to dobré. Dvojchyba. Sedmá Metrovelliho dvojchyba v utkání. Kodeš udělal zatím jenom dvě dvojchyby. I to svědčí o jeho absolutní soustředěnosti a pečlivosti. To byla krásná výměna, 15 oba. Myslím, že to byl dobrý míč.
15:40. Out. Další osmá Metreveliho dvojchyba. To je break, to je náskok, Koreš vede 3-1 a bude mít výhodu servisu. Teď jenom nezakulisa, tady se otevírá obrovská šance. Hraješ přece výborně dnes. Celý turnaj tady v Londýně, snad s výjimkou toho malého zakulisání s Indem Amritrajem ve čtvrtfinále. A byla by to nesmírná, nesmírná škoda. 3-1 Koreš a podává. Podívejte, jaký half volley Koreš dokázal zahrát. Téměř už zády k míčku, ten už měl za tělem 40-0. Mimo, Lavden. Jedna vede Koreš. 20 má nahráno. Je to v finále Wimbledonu. Dvě hry. Získat dvě hry. To je to jediné, co mu zbývá k největšímu životnímu tenisovému úspěchu. Snad to dokáže. Víte sami dobře, že Jenda na to má. Že je nesmírně obětavý. Že je to bojovník pohledání. Že je ctižádostivý. Má úžasné morální vlastnosti. A celou dobu utkání zdá se jde tvrdě za svým cílem. Zatím neměl jedinou kritickou chvíli, jediný nějaký slabý moment. Nebo slabší chvíle. Podáváme Trevely. Korešův liftovaný světový backhand. 30 oba.
40-30. Naznačil jim úder do Metreveliho backhandu a pak nečekaně byl to téměř backhandový topspin, zahraný cross. Schoda. To by mělo být pro Metreveliho snadné, ale dal krátkou smeč. To je škoda. Výhoda Metreveli. To bylo silně falšované podání, které neodskočilo Kodušovi od rakety. Metreveli snižuje na 4-2 ve třetím setu. A tady se otvírá Kodešovi obrovská šance, když vyhraje servis. Nula patnáct. 15 oba. Dlouhé. 40-15. Kodish leads by 5-2, third set, and by 2 sets to love. Tak já to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 za sebou neprohrál Kodish svůj servis. Kdyby mu to vyšlo, ale radši ještě počkat. Vždyť Metreveli je už asi 10. rokem tady ve Wimbledonu. Je tu na trávě jako doma a vždy 3-4 neděle před zahájením tohoto turnaje. Hraje na trávě v Indii. Poslední zimy tráví na turnajích na travnatých dvorcích v Austrálii. Je vyloženě travnatým hráčem.
výborný. Love 15. 0-15. Soba. 15-15. First service. A ještě jedná. 5-3. Kodeš vede 5-3. Quiet, please. Bývají k vítězství v turnaji, který ještě nikdo... Československu nevyhrál. 30-0. Dva míče. Stále dva míče. Čtyřicet patnáct. Jediný míč dělí Kodeše od vítězství ve Wimbledonu 1973 v té hlavní soutěži ve dvouře mužů. To jsou dva matchboly. First service. Stál ještě jeden jediný míček. Ještě má Kodeš druhý matchball. 40-30.
Poprvé vítězí ve světovém tenisovém turnaji číslo jedna muž, v jehož pasu v příslušné rubrice je vepsáno jméno socialistického státu, jméno Československa. Jan Koryš tedy převezme hlavní cenu Wimbledonu 1973. Tak se tedy stávali s tímto pohárem v ruce největší, nejlepší světový tenisté všech dob. Jen do takové štěstí si dneska každý jistě přeje. Úžasný úspěch, krásná trofej a opravdu velká senzace pro tenisový svět a velká inspirace pro další hráče, kteří přišli po vás. Já se ještě vrátím k závěru toho zápasu, protože vy jste později řekl, ale ne zas tak pozdě, zhruba den po zápase, když vás tady vítali na Ruzině jako wimbledonského vítěze, tak jste řekl, že poslední dvě hry byly nejtěžší. Měl jsem sucho v ústech, špatně jsem viděl a téměř nic nevnímal. Přesně změnily tak. Se ty pocity po těch letech? Přesně tak to bylo. Za stavu 4-2 jsem se podíval na ukazatel skóre a teď jsem tam viděl, že už prostě jenom dva gemy. Jo? A najednou jsem si jako uvědomil, že můžu ten Wimbledon jako vyhrát. Jo? A prostě najednou to na mě přišlo takový tuhnutí, že jo? Jako do křečí, prostě tuhnutí. A v ten moment prostě jsem si sám sebe přemlouval, a sám sobě jsem prostě říkal, takový jsem si říkal, jako seš lepší, vyhraješ to, musíš si dobře nadhodit na podání, nemůže tě porazit. A prostě jsem se snažil jako uvolnit a dodávat si sám sobě sebedůvěru. Ale většinou prostě ty závěry těch zápasů prostě jsou nejtěžší, protože tam prostě si člověk uvědomuje, že už je to strašně blízko. Ono to je trošičku třeba jako v některých závodech před cílem, když je to prostě hodně vyrovnaný a teď se to rozhoduje v tom cíli, třeba já nevím, v cyklistice nebo tak dále. Ale jo. Takže prostě ten poslední míč, prostě, aby člověk vyhrál, prostě to nejdůležitější. A nejdůležitější je prostě tomu soupeři jako nepomoct, jako nekazit. Hlavně nekazit, protože i ten soupeř je v problémech. Že? Když jste se vrátil domů do Československa, tak to byla obrovská událost. I na tehdejší poměry to bylo skutečně něco mimořádného. Co všechno jste potom musel podstoupit jako šampion? Tak mimořádný to bylo v každém případě, protože Wimbledon byli jsme dva hráči z východu, kteří hráli to finále spolu, což se stalo poprvé v historii. On, Alexander Metreveli, sice reprezentoval Sovětský svaz, ale byl vlastně Gruzínec. Takže on byl z Tbilisi a tak dále a prostě celý svět o tom jako psal, že se prostě dva hráči z východu dostali do toho finále. No, já jsem samozřejmě na základě toho, potom jsem se stal nejlepším sportovcem roku, kde prostě jsem jel pro tu cenu nejlepšího sportovce roku v 73 do toho Půchova. Bylo to předání v Půchově. Pamatuju se, jak jsem letěl letadlem do Holešova. Tam mě vyzvedlo auto, odvezlo mě do Půchova. Tam prostě v divadle bylo to předání nejlepších sportovců a ještě v noci jsem se vracel do Prahy a bylo strašně sněžilo. Všechno bylo bílý, my jsme jeli z Půchova a tu Volhu, nějakou tu služební, řídil závodník Mašita. A Květoslav Mašita. Myslím, že to byl Květoslav Mašita a on jezdil, některé zatáčky prostě jel poměrně rychle, bylo to ve 4 ráno a on vlastně jezdil zatáčky trošku jako smykem. A já jsem se strašně bál a furt jsem mu říkal, nesmíš takhle jezdit, já se projímat tohle. A on říkal, neboj se, to je normální. A vždycky, teď to auto prostě mělo ty smyky a on vždycky zabral těma kolama, jo, tak to si pamatuju, přijel jsem do Prahy v 4:30 ráno, že jo. No, tak to byla jedna z takových věcí, kterou vzpomínám. No. Tak to byl možná dramatický závěr toho pro vás tak krásného roku 1973. No, jinak já si myslím, že hlavní to drama spíš bylo potom za dva měsíce na US Open ve Forest Hills, kde prostě od prvního kola jsem měl kolem kurtu prostě 50 fotografů, a kteří se všichni těšili na to, že prostě vítěz Wimbledonu prohraje v prvním kole nebo v druhém kole, protože samozřejmě tenkrát prostě ATP a některý ty novináři, kteří neviděli úplně rádi prostě a mysleli si, že já vybouchnu na tom Forest Hillu, a prostě to se nestalo, protože naopak některý ty hráči, kteří ve Wimbledonu hráli, tak prostě hráli dobře i na tom US Open a některý, kteří ten bojkot dělali ve Wimbledonu, tak i na tom US Open vlastně některý padli dřív, jo.
Ale vlastně právě US Open tehdy ukázalo kalibr vašeho wimbledonského vítězství, protože vy jste se dostal ve Forest Hill do finále proti Johnu Newcombovi a sehrál jste nádherné pětisetové drama, které tedy vyhrál Američan. Ale i tak se ukázalo, že to wimbledonské vítězství bylo, řekněme, zcela na místě. No tak porazil jsem hlavně Smitha, který vyhrál Wimbledon 72 rok předtím a porazil jsem ho v pětisetech semifinále a hlavně jsem předtím porazil toho Nikolu Piliče, který zase porazil předtím Borga, takže to byl pětiseták s Piličem, 7-5 v pátý sadě, to nebyl jednoduchý zápas a předtím Australana John Alexandra, prostě takže v podstatě v tom Forest Hill jsem vlastně ukázal prostě, že ten rok 73 je ten rok můj, jako dá se říct zasloužený rok, ale vlastně na světovým žebříčku se objevil Jelina Stase. A ten prohrál ve Wimbledonu mezi posledníma 16 a na tom US Open prohrál ve čtvrtfinále. Ale protože měl spoustu bodů ATP a tenkrát ten žebříček ATP ještě nebyl tak kvalitně, by se dalo říct, vyprecizovaný, tak měl strašně bodů z těch ostatních turnajů po celém roce, takže vlastně skončil jako první. Pane Kodeši, já skončím větou, kterou vám řekl vévoda z Kentu, když vám předával wimbledonskou trofej. Byl jste vynikající, gratuluji vám. A já k tomu dodám, děkujeme vám za tyhle krásné zážitky. Po vítězství ve Wimbledonu sehrál Jan Kodeš na podzim téhož roku, jak už jsme říkali, strhující finále US Open s Johnem Newcombem. V roce 1975 dovedl československý tým do finále Davisova poháru a v roce 1980 byl členem vítězného družstva. Jeho výsledky v 70. letech inspirovaly silnou generaci našich tenistů k dobývání dalších světových trofejí. Jarmila a Stáňo. Přepište dějiny České.